Afriky se nalézá vzácný poklad. Rozmanitost kultur, mimořádné lidské i duchovní bohatství jejich dětí, území a půda obdařená mnoha zdroji. Vnímám tu jakési duchovní plíce lidstva. To se ukazuje právě v krizi víry a naděje. Afrika, často označovaná jako kontinent chudoby a válek, je zemí tisíce tváří. Její hlavní silou jsou lidé, bohatí na tradice, kteří odhodlaně hledí do budoucna s vědomím své důstojnosti. V roce 2013 je Salesiánský misijní den věnován právě černému kontinentu. Je pozváním lépe proniknout do jedinečnosti této země a zvláště do současného salesiánského díla v Africe. Salesiánská přítomnost v Africe má hluboké kořeny. Don Bosco byl několikrát požádán o vyslání misionářů do Afriky, ale byl to až Don Rua, jeho první nástupce, který sem první Salesiány poslal. V duchu zakladatelova plánu podpořil a rozvinul činnost rostoucí kongregace, včetně plánu pro její rozvoj. V roce 1891 přišli pod vedením pátra Charlese Bellamy první Salesiáni z Francie do Alžírska, aby zde založili oratoř svatého Aloise. Potom vstoupili do Tunisu, Egypta, Jižní Afriky, Mozambiku, Demokratické republiky Kongo, Maroka. Ale zásadní obrat nastal po 21. generální kapitule, kdy 7. nástupce Dona Bosca, Don Egidio Vigano, zahájil v 80. letech projekt Afrika. Některé provincie byly požádány, aby poslali spolubratry a další spolupracovníky do Keni, Lesota, Senegalu, Tanzánie a ostatních afrických zemí. Salesiánská přítomnost na tomto rozsáhlém kontinentu je nepochybně důkazem tohoto velkého projektu, který kongregace a salesiánská rodina uskutečnili. V současné době působí Salesiáni Dona Bosca ve 43 z 54 afrických zemí. Projekt trval 25 let. Od spuštění v roce 1980 až do roku 2006, kdy 9. nástupce Dona Bosca, Don Pascual Chávez, během vizitace regionu Afrika Madagaskar prohlásil, že projekt Afrika je již dokončen. 25 let, během nichž synové Dona Bosca rozvíjeli za pomoci vlád a neziskových organizací stovky projektů a vytvořili kus evangelizační práce v africké církvi, a díky charizmatu Dona Bosca přispěli k jejímu rozkvětu a stabilizaci. È una presenza che poco a poco dopo gli inizi si è presentata ogni volta. Je to přítomnost postupně stále více a více stotožňovaná s charakteristickými znaky Dona Bosca a jeho charizmatu. Jde především o evangelizaci a výchovu mladých. Je neuvěřitelné sledovat dnes množství afrických biskupů a vlád různých zemí, jak se zastavují u Salesiánů, protože je považují za odborníky na výchovu a vzdělávání. Dnes je zde na 1500 Salesiánů. Většina z nich jsou Afričané a jsou Don Boscovou africkou tváří.
Jsme svědky velmi zajímavého růstu. A co je zvláště dobré? Vidět nové generace afrických Salesiánů, kteří pomalu přebírají zodpovědnost, hlavně ve vedoucích rolích a sami řídí salesiánské dílo v Africe. Nel governo della presenza salesiana in Africa. Salesiánský misijní den, kromě rozšíření povědomí o salesiánském působení na černém kontinentu, nabízí také cestu, jak hlouběji pochopit konkrétní misijní téma. Na rok 2013 je to katechumenát, tak, jak je prožíván a nabízen v Africe. Zdá se, že na tomto kontinentu je katolická církev v největším rozkvětu. Vitalita mládí této církve a evangelizační zápal. To je něco, co není ve světě tak dobře známo. Rádi bychom, abychom především jako salesiánská rodina poznali tyto zkušenosti sdílení víry. Cesta víry v Africe, to je heslo vybrané odborem pro misie, které nám osvětluje hned několik věcí. Evangelizace mladých je součástí salesiánské výchovy. Don Bosco říkával, když se vracel k počátkům svého díla, že všechno začalo katechezí. Zkušenost katechumenátu jako cesta výchovy k víře. Proces učení, porozumění a svědectví, kterým by měl člověk projít během přípravy na iniciační svátosti. A konečně role katechety, svědka a vychovatele křesťanského života. Jde o významnou roli, velmi důležitou ve službě africké církve. Afrika je nepochybně kontinentem života. Statistiky ji popisují jako mladý kontinent s věkovým průměrem kolem 20 let. Navzdory válkám a nemocem, které vyhladily celé generace, je zde přítomnost mladých početná a plná života. To, co jako salesiáni a křesťané nabízíme, je přijímáno skutečně s nadšením. V mnoha farnostech jsou zapálené skupiny mladých. Jak tato společenství doprovázet na jejich cestě víry za Kristem? To je výzvou, na kterou se snažíme odpovědět. Mladí lidé potom touží. My salesiáni máme nejrůznější iniciativy v mnoha afrických diecézích. Jsme zváni, abychom doprovázeli mladé a býváme v diecézích často pověřováni službou pastorace mládeže. Salesiánský misijní den vždy vybírá jeden projekt, který chce podpořit a dát možnost projevit tak svou světovou solidaritu. V roce 2013 chce odbor pro misie podpořit aktivity pro formaci katechetů v Tanzánii, Angole a Togu vydáváním a šířením katechetických knih. Ježíši, provázej mě. Ježíši, zůstávej se mnou. Ježíši, nikdy mě neopouštěj. Ježíši, evangelizuj mě. Ať mé rty vždy pronášejí slova pokoje a usmíření. Ať jsou mé uši pozorné k tvému hlasu. Ať mé srdce nikdy není chladné a ať mě děti nikdy neuvidí uprchnout. Maria, královno Afriky, chraň své děti. Maria, matko církve, provázej nás, ať naše nohy pospíchají pomáhat slabým a chudým a dej, ať naše rty vždy mluví o boží velikosti. Ježíši, provázej mě. Ježíši, zůstávej se mnou. Ježíši, nikdy mě neopouštěj. Jsem tvůj svědek. Amen.
Candyman.